Takže nás lidi, tady Pirátor, vítám vás našeho prvního dílu z další hry a to je Star Wars a vůbec nevím o co jde, každopádně měla by tady být nějaká možnost vlastně klasický single player a pak vlastně multiplayer. Předpokládám, že první co tak budeme přes play, jo, multiplayer, co-ops a single player. My pojedeme teďka single player a dáme si kampaně Instant Action Arcade. Dáme si kampaně, ať tam máme nějakou příběhovku. A prostě nic jiného nám nezbývá a play kampaň. Začátečník soldier. Hele, předpokládám, že to ovládání snad nebude zase tak těžký. Jinak jak jste si mohli všimnout, tak vlastně ten overlay, vlastně ten frame, co tam je, teď momentálně, tak ten se změnil. Bude to tak jak na Steamu, tak na natáčení, vlastně na Star Wars tam bude speciální frame, na Minecraft je tam speciální a na ostatní je tam ten vlastně, co byl teď na posledním streamu. Akorát jsem trošku upravil ty ikony, pak se s nimi ještě trošku pohraju, ať nevypadají takhle špatně, co jsou v levém dolním rohu. Ale jinak si myslím, že super. S tím, že ještě pak to rozšíříme samozřejmě teď řekněme tím, který jsou prioritní, nebo ty, co jsou tak, jak si nebyl nejvíc hraný, tak jsou Minecraft. Jo, Star Wars uvidíme, pak ještě bychom mohli udělat nějaký frame na zaklínače a tak dále, ale teďka hlavně, jelikož jsem začal se Star Warsem, tak tak máme na Star Wars. A ještě jediný co, tak určitě pište, řekněme, Minecraft se budu snažit zase směřovat vždycky, aby Minecraftový videa byly na středu. A občas se tam bude něco prolínat. Něco třeba z mobilu a tak. Pak nebo nějaký tutoriál nebo takovýhle věci. A pak neděle bych dal zase ty další hry, řekněme, typu Star Wars, Zaklínač a tyhle cty. A zase třeba občas do toho vlítne nějaký ten nějaký tutoriál a tak dále. Ale vlastně prioritně se můžete soustředit na to, že Minecraft nevyjde v neděli nikdy. Bude to vždycky ve středu. A to samý Zaklínač nebo Star Wars a tyhle ty hry tak nevyjdou nikdy ve středu. Jako dlouho se nám to tam načítá. Já jsem teda vůbec si nehrál s nastavením, tak doufám, že tam neskočí nějaký úplně ultimátní. To nemáme úplně na ten nejvyšší výkon a tak dále. Už ono možná ještě i jak je to vlastně to první spuštění, nech to třeba trvá, no. Chviličku počkáme, nebo já to ještě tak skipnu. Tak už se nám tady něco děje. Captain, she's highly trained. Deception, infiltration, extraction. Akorát koukám, že máme teda posunutý trošku to v obraz. Vidíme, jestli to bude i ve hře nebo v tom, že se to nějak blbě načetlo. Kusíme to znovu. Inferno Squad. To je nějaký pošumplý. A tady je to nastavení, dobře, uvidíme. Skipnem to. Já chci vidět, jestli tam ten problém je v tom. Your wing were advanced in the ID-9. Yeah, sure. Flexing with you is not going to be easy. Might I suggest a less invasive procedure? Captain, I'm in this tension, sir. If it jumps, it's going to be something too big. So that's the thing. Captain, I'm in this tension, sir.
can't do anything if the droid is deactivated. Until it hears the access code, this ID... Co jenom zkusím. No, teď to vypadá dobře. Bych řekl. No i když. Po straně to by mělo být. Vypadá to, že snad jo. Když to vypadá. A ještě kousek. To jsou komplikace. Jo. Takhle by to mělo být dobrý. Co mám dělat? Vypadá jako X-ko nebo K-čko nebo... Musíme tak nějak proklikat. Ne, to bylo nějaký zadělaný jako. Ah, jo, dobře. Jo, my jsme droid. Jo, přeselek. Dobře, jsme viděli jako nějakou kameru. Myslím si, že máme letět sem. K tomuhle modrýmu to budou asi úkolovky. Aha. A co pak máme tady? Musíme asi osvobodit podle mě ty... Osvobodit lidičky. A zase koukneme na kameru. Jo, ne, to nechci. Myslím si, že musíme dělat něco jiného. Nějaký robotek. Tohle je psal, to je taky kamera. Ne, to bylo. Jo, teď máme letět sem. Takže modrý budou vlastně úkolovky. Koukám, že jako zvuk tam jde docela nahlas, já si myslím, že to nedá se trošku strumit. No, to už vypadá líp trošku. Styl, přiblížit se. Jo, já mám jako nějaký střely, jo. Hey, how's that decryption coming along? Command is expecting updates before Endor if possible. Check
Aha. Co je? Aha. Já ten výboj jako můžu použít jednou za čas, jo, nebo co? Vypadá to tak. Nebo se někde nejlíp asi dobít. Tam mám doletět, ale... Jo, dobrý. Hustý. Mají tady nějaký pastičky. Musíme prolítnout. Jo, Ečka, máme nějakou. Contact me when it's done. Look down. How does it look? You were right. This ion cannon's power coupling is fried. A Ečka, teda děláme nějaký ten radar. Musíme opatrně to takhle oblítnout. Těším se upřímně, až budeme hrát teda za nějakýho Jedi, no. Je problém, že jsem nebyl ticho, zjistíme. Akorát to lítání je takový trošku obtížnější, nebo takový trošku jinačí, no. Super, droníku. To je Gčkem teda, jo. Doufám, že ale boj bude jako normálně, jo. Pustý. Já bych ti rád pomohl, ale nevím jak. Jo, jde to jako přes droida, že to. Hustý. Never crossed their mind. To be fair, we're operating outside protocol. We should have just blown up their ship. Would have raised too many questions.
Kdo jí otevří nám to? Tej dvojce je dobrý tohleto, no, že... Co je dobrý to, že tam je ten single player, no. Postava. Akorát já když začnu teďka střílet, tak mě všichni uvidí, co? Nebo ne? No tady už asi nikdo není, teda. No tak tady byl asi sám. Prdlej sám, tamhle. Čekám, když se spustí nějaký poplach. Jdi do něj. Tohle je hustý. Ale... to moc nepomůže mě. Takže jeden tam bude, jo. Ještě někdo? Tak jo. Nebo lepšího. Tak mi to otevři a jde na ně. Já nevím, jestli jsem teďka zlej nebo hodnej, ale... tak si jde. Jo, on chytne od toho, taky do trojtíka může chytnout jako dva, jo. Čeká nějaký pomalý dotejčko, jo, to už je lepší. Mě to nadmírně baví. Já jsem si říkal, že mám hlídat záda, no. Dojdíka si schováme na něco lepšího. Need
Nevím, jestli to je nepřátelská základna. Zatím vypadáme, jak kdyby jsme byli jako nepřátelé, nebo jako imperium. Jestli to není teda jenom rozcvička třeba zatím. Aha, tak tohle nerozdělám, dobře. Takže musíme stejně, jo, protože musíme dozadu. Dobíjíš se rychle život, to je pozitivní. Jdi do něj. Možná jestli to není jako zkouška, no. Zatím jakoby, bychom se naučili s tím. Jo, oba je to velmi super. Češi se tak rychle dobíjí to zdraví, to už jsme byli hodněkrát partí. Vypadalo to, že jsme jako zlí, ale nejsme asi. Jo, nějaký seky tam jsou, evidentně. V těch scénách hlavně. Zero casualties. Looks like you're still second in command. Oh, I'm patient. I can wait. To nevypadá moc na to. Those jump calculations were perfect. Thank you, ma'am. The landing wasn't too rough. Že bychom byli hodní. Remember the Jawbess incursion? Still haunts my dreams. Contact the admiral. Yes, commander. And the message? The fleet's location is still safe. Today, the rebellion dies. Tak asi ne, tak jsme asi hodný. Ještě nějakých 10 minutek máme, super. Thank you.
Měli jsme zase na zemi, dobře. A až to skvěle, nebo až dojde tato scéna, tak já zkusím trošku snížit detaily, jestli to půjde. Případně do příštího dílu dáme, snížíme detaily. Nebo uvidíme, no, jak to bude třeba takhle jako ve větších scénách. Ono, jak to natáčí ještě, tak... Uvidíme třeba v tom lese, no, on by měl být náročnější na grafiku. No, je to takový trošku sekavý. A jde to změnit vůbec tady? Nejde. Custom, jo, počkat. To nechci úplně zase jako úplně to dát to. Shadow, ty bych trošku klidně to. Uvidíme. Se nám to hraje líp. Jo, počkat. Ty nebyli se mnou, aha. New ability. Killstreak, Warcraft. Aha. Zajímavé. Je to se granát. Super. Tak jde na to. Dobře, nebyl jsi tak dobrý střelec, nejsem. Na droníku. Co mu zatím to hodlo? Research. Nemře. Clear. Okay. Those can't be all of them. Those rebel commanders must have already moved on. We should too. We're near platform 4. Is there a shuttle there? No, TIE fighters only. Even better. We should move carefully. We don't know how many rebels are out here. No, we'll deal with them the same as the rest.
Today we wipe out that scum once and for all. Look alive, agents. We can grieve later. Right now, we need to move. On you, Commander. We need to reach platform. Dobrý, tak já si myslím, že to je ideál, máme nějakých půl hoďky, takže bych to tady ukončil. A uvidíme se u příštího dílu. Mějte se krásně, čus čus.